4,80. Posádka Jiří Michálek a Tomáš Červený, startující s vozem Škoda 130. Už jsme tu měli Jana Kinčla, Petra Krále a Jiří Michálek bude třetí do Mariáše. Thank you.
desáti v hodnocení poháru České republiky a druzí ve třídě V1 skončili Jiří Michálek a Tomáš Červený s touto krásnou historickou Škodou 130 RS. Letos se jim podařilo dosáhnout na medailový výsledek už po několikáté. Předtím například v Ústopečí, předtím například v Pačejově. Takže gratulace Jiří Michálek, Tomáš Červený, desátý absolutně v poháru.